Ještě jedna technická informace, byl nalezen mobilní telefon, takže komu chybí tlačítkový mobilní telefon, přihlaste se. Arena se otevírá, dámy a pánové, pro zahajovací jeskyni poslední soutěže dnešního dne. Parkour pro čtyřpeří otevírá domácí Kateřina Sklenská. Zapsala solidní drezuru, byla spokojená po svém pátečním vystoupení, bohužel včera vypřahání ve čtyřce, hodně smutku, i slzička ukápla, nicméně teď tedy Kateřina vstupuje do parkouru, aby si užila domácí mistrovství na plný plyn a až do úplného závěru. Kateřina Sklenská. Kateřina Sklenská je v cíli dnešního nedělního parkouru, ten čas je 195.60, při stanoveném čase 145 sekund. Dnes tady zapisuje 9 chyb.
dnes tedy 52,30 trestného bodu. Dámy a pánové, Kateřina Sklenská opouští arénu a loučí se s letošním domácím mistrovstvím České republiky. Kolbiště další, startující v kategorii 4 spřeží, Petr Vlašic. Petr Vlašic reprezentuje Ranč Ladná, zapřehá koně Arjen Ferda Prince Alo, tak jak jsem říkal, Petr Vlašic trošku smolá z tohoto mistrovství, vyloučen včera po maratonu za komplikace s helmou, bohužel, takový je verdikt, ale i přesto Petr Vlašic vyčkal, vydržel a dokončí soutěž, dokončí i ten dnešní nedělní parkour. Petě, trošičku, Peťo, Petře, trošičku ho tak. Vězvoněno startuje Petr Vlašic. Petr Vlašic je v cíli, zapsal pouze 3 chybičky a opravdu klobouk dolů, protože Petr trošku byl poznamenán smůlou v rámci letošního mistrovství, musel trošku laborovat se složením čtyřky, protože
jeden gůj neprošel ve trénování v úvodu. Dokonce Bělouš na špici dnes jde úplně poprvé soutěž a nežil nikdy mezi kužely a podívejte se, tři chyby, prostě excelentní výkon, opravdu palec nahoru a klobouk dolů pro Petra Vlašice v rámci jeho finálové účasti v tomto mistrovství. Dnes se tady tři chyby, ten bodový příděl, 27,89 setin sekundy a i Petr Vlašice loučí s letošním semickým mistrovstvím České republiky. Stáj Rea Dešná a v jejím drezu Radek Nesvačil, který si přijel užít mistrovství. Pravda, včera měl hodně problémů v maratonu, tam zapsal opravdu velké bodové příděly. Drezura nebyla špatná po drezuře 59,29, ale včera 322, takže teďka celkem 381,83, ale Radek to bere sportovně, když jsem s tím mluvil, tak říkal, prostě je to sport. Jednou si nahoře, jednou dole. A možná, když jsem si vyšlo jako, samozřejmě s nadsázkou, že ta čtyřstovka dneska padne. Radek Nesvačil je v cíli, pouze dvě chybičky zapisuje dnes, čas je lehce přes čas, 152,72, takže ten dnešní bodový příděl 9,86, a myslím si, že Radek si trošku zlepšil reputaci, zlepšil si trošku sám sobě náladu, že ten parkour se povedl a i Radek Nesvačil se loučí a končí pro něj letošní mistrovství České republiky. Celkový zisk 391,69 setin bodu. No a jdeme k medailovým pozicím. Na třetím místě po dvou závodních dnech je Milan Domes. Reprezentuje jezdecký klub M plus M Dolní Dunajovice. Na konci má 256,71 setin bodu. Každopádně Milan Domes letos premiérově v kategorii čtyř přeží a sahá a pravděpodobně i dosáhne na jednu z medailí.
Zatím tedy 256-71, ztráta 56 bodů na Jiřího Nesvačila seniora. Je zvoněno. Do poslední části mistrovské soutěže vstupuje Milan Domes. Milan Domes je v cíli, zapsal 3 chyby, to je 9 trestných bodů, časem 178-10. Takže celkový dnešní bodový příděl je 25-55. No a celkově tedy 282-26 a maximálně třetí místo. Každopádně medaile je připravená pro Milana Domese. Otázkou, jaká bude, protože stát se může naprosto cokoliv. Nikdo nemá jisté, dokud není úplně v cíli a nemá zapsáno celkové hodnocení. A teď už ale v kolbišti předposlední startující letošního semického mistrovství reprezentant jezdeckého klubu Moravský Krumlov Jiří Nesvačil senior. Celkem má na kontě 200 bodů a jednu setinu k tomu ztrácí 40 bodů na Jaroslava Juráně. No a v loňském roce Pardubicích získal stříbro.
A druhý nesnačil, zapisuje čas 150-73, takže on se nevešel do toho stanoveného času 145 sekund a pětky, pokud to dobře počítal, takže dnešní bodový příděl. 17-87 celkově tedy 217-88. Jiří Nesvačil každopádně aktuálně na druhém místě. No a v aréně ten úplně poslední, ten, který si opravdu užívá semice, mistrovské semice letos Mělou Vrchovatou. Nejlepší drezura, excelentní včerejší maraton a teď tedy parkour. Obhájce titulu z loňských Pardubic Jaroslav Juráň junior. Uvidíme, jak to dopadne, každopádně jeho náskok je excelentní. Má zatím na kontě 161,1 trestného bodu. Když se nestane nic zvláštního a významného, co nechceme, tak si Jaroslav Juráň jede pro obhajobu loňského prvenství. Držíme palce, Jarek Juráň v boji o obhajobu loňského titulu. Obhajuje loňský titul, protože čas je dobrý. 137,53. Zapsal kolik? 3 chyby, takže to je 9 trestných bodů dnes. V konečném účtování 170,10 a oparník v semicích, stejně jako Pardubicích, vítězí Jaroslav Juráň. Takže dámy a pánové, viděli jsme poslední sportovní díl programu letošního mistrovství a tady v semicích dekorována bude samozřejmě dokončivší čtveřice v této kategorii. To je zcela jasné a srozumitelné.
pánové, dovolíte, se vám vrátila elitní čtveřice. Letošního mistrovství kategorie 4 střeží. Soutěže, která uzavírá celý závodní program, náročný program, který začíná ve čtvrtek a vrcholí tedy tuto chvíli nedělním odpolední. Původně mělo do semit přijet 4-7, bohužel jedna nemohla pro zdravotní komplikace jednoho z koní, tím pádem 6 startujících, kteří se představili vlastně ve všech třech částech mistrovské soutěže, a to je vždy dobrá zpráva. A dámy a pánové, čtvrté místo v rámci letošního mistrovství České republiky 4 střeží vybojoval v barvách stáje Radešná Radek Nesvačil. V čele průvodu deklarujících za Českou jezdeckou federaci paní Kateřina Říhová, za ní potom hlavní rozhodčí pan Josef Kojanec, dále potom starosta obce Semice František Novotný, za společnost Farmy, která je distributorem Dutch Ruffy Ross a Pavo jako Radek Kessler. No a chybět je může mistr oplatí Toma Hnulí. Rád, že tady máš nějaký prachy, jo. Gratuluju. Možná jako jediný nevčeřel zbytšnou hrálu. Ty se nic jim, já už mám. Ano, jo? Právě, jo? Je jo? Pan Jusupucvan. Legenda. Jo, hoďte to sem. Děkuju. Bylo to hezky. Na letošní mistrovství České republiky. Několikanásobný účastník světových jezdeckých her. Prostě jeho sportovní kariéra byla excelentní a opravdu za to velké uznání na adresu Jiřího Pana. My jsme u medailových pozic letošní premiérovou sezónu mezi kategorií 4 střeží. Korunuje i medailí letošního mistrovství, a to za třetí místo Milan Domes. Milan Domes zapsal celkový výsledek 280-26 a bere bronz. Už je přinášen na medaile. Samozřejmě trofej je věc té ceny. Opět Jiří Kocman, František Novotný, Josef Kojanec, Radek Kessler. Obletí se stále dekorující v rámci tohoto závěrečného dekorovacího ceremoniálu dnešního mistrovství České republiky. Na prvních dvou místech letošní výsledkové listině je naprosto shodné složení jako v loňském roce v Pardubicích. Stříbro letos, stejně jako loni, bere Jiří Nesvačil senior. Další legenda českého jezdectví, mistr oplatí, který toho hodně prožil, a letos tedy bere stříbro. Děkuju. Děkuji.
máme předány ceny na čtvrtém, třetím a druhém místě. Zbývá korunovace krále, zbývá korunovace toho, který opravdu si semice užil, měl vrchovat to, byla to spanělá jízda, opravdu jízda králů, protože nejlepší dresura, excelentní maraton a dnes v klidu a pohodě cesta za titulem. Dámy a pánové, letošním mistrem České republiky v kategorii 4 stěží, stejně jako v loňském roce, je Jaroslav Hurá junior. Opět Kateřina Zíhová přináší medaily pro letošního mistra. A opět. Děkuji moc. Ruka legendy. Děkuji, pane Kateřino. Takže Josef Rojanec, protože prvotný, Hrady Kristler, Jelena Matoušková, člověk tam byl rozhodčí. Samozřejmě, pane Jiří Malíček, Jaroslav Pavel, další člen sboru, který fungoval tady po celé čtyři závodní dny. Linda, aplauzky. Tímto se usmívá a přijde na kulace, tak je letošní mistr obhájce celého prvenství Jaroslav Jiří. Dámy a pánové, pomalu jsou předány všechny ceny, medaile a fotky a sluší se v tu chvíli poděkovat. Poděkovat všem, kteří byli u letošního mistrovství České republiky. Samozřejmě poděkování v prvé řadě České jezdecké federaci a dále pak všem partnerům, mezi které se řadí Středočeský kraj, obec Semice. Dále pak firma Karmit, která distribuuje značky krmení Nutrihors a Pavo. Augustiánské sklepy, dále víno Hradil, společnost Strom, která je distributorem techniky značky John Deere, Manmat, Portořímské pivo, Janda Service, Deník, Jezdci.cz a Equitv. Všem partnerům patří velké poděkování za to, že byli a přispěli, pomohli s letošním mistrovstvím České republiky. Ale poděkování patří samozřejmě také organizátorům, kteří skvěle připravili celý areál a to, co ozývá všechny 4 závodní dny, ódy na to, jak skvěle je připravena semická aréna na letošní mistrovství. Takže všem, celému týmu, který byl v přípravách a u příprav letošní mistrovství, samozřejmě velké poděkování a velké uznání. Dále pak sbor rozhodčích, který měl náročnou práci po celé mistrovství, a to nejen samozřejmě v rámci maratonu, který je hodně náročný a všechno kolem toho, ale po celé 4 dny tohoto mistrovství. No a samozřejmě celá věž rozhodčích, všechen personál okolo těch lidí je strašná spousta a zaslouží si opravdu velké uznání. No a v neposlední řadě samozřejmě velké poděkování i divákům, kteří přijeli, podpořili a užili si, doufejme, jenom vrchovat to letošní mistrovství, a to nejen v rámci včerejšího maratonu, ale v rámci všech 4 závodních dní. Prostě všem velké poděkování. Užili jsme si mistrovství, překrásné mistrovství, a budeme vzpomínat pouze a jenom superlativy a dobré. Díky vám všem. V tuto chvíli a naposledy dnes na počest vítěze česká státní hymna.
letošní mistr v Královské disciplíně Janek Duran. A samozřejmě ten úplný závěr patří čestným kům. Nejprve pro všechny dekorované a potom mistrovská arena otevřena v závěrečné parádě pouze pro vítěze. A tím je dnes Janek Duran. Obhajobo se podařila, Janek Duran opět mistrem. Podařilo se, vyhráli jsme docela velkým náskokem, takže jsem za to velmi šťastný. Vypadalo to velmi snadně, bylo to opravdu tak jednoduché a obhajoba titulu? Nevím, asi to bylo tak snadné, nevím co k tomu dodat. Pojďme po kouskách, v pátek, skvělá drezura. Tak samozřejmě já si myslím, že mám dobré koně, to je vlastně největší díl toho celého úspěchu. Prostě podařilo se nám to vyhrát s docela dobrým náskokem. Samozřejmě potom jsem jel sobotní maraton trochu jednodušeji. Nicméně maraton přinesl i řadu komplikací, neříkám, že zásadních, ale komplikací a poměrně velké ztráty u některých jezdců. Vy jste ale proletl maratonem jako nůž máslem. Byl pro vás tak jednoduchý opravdu? Mám malé koně, což je výhoda, mám super kočár, můžu říct, že už to začínám chytat i já do ruky tady toto, takže a hlavně klukům se nedařilo, to je asi tak, proč to takhle vyšlo. Nedělní parkour a náskok 40 bodů, kdy se vám to stalo? Myslím si, že se mi to za celou kariéru, co jezdím, ještě nestalo. Parkour jsem si užíval, předpokládám, přes to dvě chybičky. Samozřejmě, chtěl jsem jet čistě, ale prostě byl ten parkour dobrý a jel jsem v klidu, takže dvě chybičky se podařilo, což si myslím, že není zas taková hruza. Obhajoba se podařila, to znamená příští rok boj o hat-trick. Příští rok bude určitě boj o mistrovství světa dvojspřeží, kde štěrku rozpřáhneme, ale určitě na mistrovství republiky bychom chtěli zase zapřenou štěrku. To držíme palce, hodně štěstí. Děkuju.